Zdar, tady TZTV, vítám u dalšího pokračování let's play na hru Metro Last Light Redux. Tak v neděli jsme zachránili tady našeho malinkýho kamaráda, který nám hodně pomáhá. A nyní se máme za úkol někam přesunout, nevím kam přesně, ale pravděpodobně určitě za Millerem, vlastně se vracíme zpátky za Millerem. Počka, tady byla nějaká bouda, pokud si dobře vzpomínám. Turník šopa. Tudy se sem jde, jo. Yes. Další zásobičky. Tady myslím byla ještě někde jedna schovávačka. Tak. Temního jsme zachránili, pak jsme se s ním trošku procházeli po povrchu, kde ještě furt chodíme. Za zvuku blesků a kamarádů démonů, nosalisů a všemožní havěti. Bylo už na palici. Tím. Tak, další zásoby. Ale přežil jsem to ve zdraví, ani jednou jsem neumřel. Teda aspoň, pokud si dobře pamatuju. No, a kde pojede ten malý prděla? Toho vagonu asi se nedá jít do žádného. Tam kto-to jest. Odsuda trudno vidět. Že jo, tam jak se svítí. Dá se sem vlézt. Taky se nedá. No. Prostě jsme prolezli všemožnýma sračkama. Tam lidi. Bojí se, že na nich napadou. A nyní už se dostaneme trochu do sušího prostředí. Myslím, že jsem tam masku. Ještě ne, ale za chvíli asi jo. Kto takový? Все гаразд, мужики. Приберіть стволи. Небойте се. Сам Ranger Police. То ти на кільце зібрався? Тоді поспішай. Там якась метушня, навіть нас пропускати не хотіли. Можеш поторгувати з хлопцями. У нас перекур ще хвилин. Так би мала бути останній можливість накупу, апгрейду а так далі, протоже пак ми се достанемо. Треба се сам не достати вже то до ТД6. Ty vole, hele, fajfka. Ne teda fajfka. Vodní dýmka, dělej, dej si čouda. Nejde to, viď? Tak, koukneme se. Ale nechci vyměnit, chci vytunit. Tak. Laser 15, beru. Sumič mám. A dáme si... infra. A je to. A je to všechno. Všechno máme. Tak ještě si upravím. Sight na tlumič nechci. To mám. Infra červený opět. Tak a to je vše. No pока. No. Давай, Ranger, вооружайся. Takže. Tady prodáme náboje. Toto prodat. Claymore taky prodat. Mina, это кацо как музыка. Слышишь? И на душе хорошо. Слушай, да? Tak, granáty a molotovy si nechám. Tady ještě prodám. Tuto nepotřebuju, tuto nepotřebuju. Tuto nepotřebuju. To taky nepotřebuju. Ale potřebuju toto. Ale prdla jsi, ty vole. A toto. No, tak to by bylo. Tak pokračujeme dál. On tam furt kecá nějaký nesmysly. Ještě bych se mohl porozlídnout, jestli tady náhodou není deník.
Ne, tady asi ještě nebyl. Já už si to moc nepamatuju. A jeden bomby. Ten tam už na nás čeká, prdiola. Впереди люди. Ждут нас. Хотят убить. Не знают, что мы уже здесь. Хотят забьет. Так я скусим им обоих. Задача ясна? Так точно, товарищ лейтенант. Выполняйте. А куда? И тут нету. Чисто. Никого. Так, где сол? Внимание, противник! Где? Нам пекин водлакал. Вижу! Сейчас не вижу! Ищите! Если упустит, сорвем все задание! Долбечек, вон там муси, ты воле, но... Vypni, vole. Ty vole. Nesviťte na mě furt. To je jak magoři, ty vole. Magoři na mě musí furt svítit. Tak, asi dole, viď? Ten mi tam svítí, ty vole, furt. Vypadni o tam táť. Kam jdeš, ty vole? Nejsi zevl? Teď tam bude machrovat, ty vole. Blbeček. Tak já si počkám až to. Tak si nepočkám, ty vole, debílek, ty vole, on se tam musí nasrat, ty vole, přímo do vchodu. Ti lidi, ždut nás, chtějí ubít. Neznají, že my už zde. Chody, východy, luky, ventilaci. Mám vás v ryci. Zadáči jasná? Tak točno, товарищ лейтенант. Выполняйте! И чисто! Нету. Ага, тай се нереа пройти, сакра. Внимание, противник! Где? Курни, то сам шел блбе. Вижу! Сейчас не вижу! Ищите! Если упустим, сорвем все задание. У меня ничего. Я сразу стал засек. Сняли, придел за собой мне виволе. Кретени. Kam střílí furt, ty vole blbečci? Kaštou na vás, vidum. Jste magoři, ty vole. Nesnáším vás. Fanatický kriplové ruský. No. Tak, sice na podruhý. Tak já se nemůžu dejchat, vole. Ale zvládl. Já viděl takové u tebe. Polezné. Tady reník. Teď pochopím, proč. Přinesu ještě. Ale jak se k němu dostat? To nějak obešel, pachulek. Já mohu pomáhat. Síly jednoho není vždy dostatečné. No, tak mi otevři, ne, ty vole. No, si musím otevřít sám.
Ты с Минкиным пройди по маршруту. Так, куда ты там влез? Клевицкий остается со мной. Есть, товарищ лейтенант! Влез, то видишь. Самый товарищ Ретина, ты был, либо как им říkají. Pěkně dobiju. Не догоним, точно. Они давно так. Уже ушли. Надо никто тут není. Ну и что нам так? Никто тут не ни, хлопи. Ты без разговорчиков давай. Я тут рядом пройду. Все равно не догоним. Жадный какани с тем. Ту маш дил. Mám plný, vlastně plný náboje, takže... Ten, co tam ochruje vzadu, vole. Bych chtěl nějak odlákat taky, ty vole. Se tady budou střídat, ne, ty vole? Střídat stráže. Kde jsou ty vzadu? Riskantní tah. Ale povedlo se trošku. Počkám si, až zaleze ta do té tmy. A tam ho vyhituju. Přesně takhle. Dobroš. Takže další úsek. Jsme prošli. Tady je značka Rangerů. Takže asi blbost, aby jsem šel. Hlavníma dveřma, já si je pěkně obejdu tady. Opět lidi. Znají o nás. Očiň krásný. Očiň chtějí ubít. Jo, velice rudí. Moc chtějí zabíjet. Jenže na mě si nepřijdou. Já si je pěkně takhle obejdu. Ten číhá. Moc toho nevyčíhal. Hlavně zůstat ve stínu, to je hlavní. Pokud si dobře pamatuju, tak jsem to tenkrát prošel tudy. To je hodně zajímavý, ty vole, že tady ho sejmu a ten hned za ním ani neví, vole, že padnul jak pytel hoven, vole. Tak to bylo jen tak, ty vole. To bylo jen tak. Trezor, ale nemám klíč. Nebudu se zdržovat nějakým trezorem. Další úsek, pohodička. V pohodě zvládnutej. Stealth. A teď další. Dobiju. Před popravou. Воде вжитым пайзл. Здесь тоже они, черно-красные, боятся тебя. И все равно хотят убить. Они се бои. Але фут хей забиет. Бои се мне, але фут хей забиет. То е добрый. Так и тенкрат сен то тари прошел. Таки. Се то дало пройд без едниго вистрелу. Tak sejmu tady toho.
Ten by tady mohl dělat neplechu. Tady jsem prošel... Nakonec. Ta je pěkně nahoru. Oh shit. Byl jsem viděn. Nebo spíš na světle jsem byl. Spochybňuješ rozkazy, už je tam lesnický. Lesnič. Co to kecá? Co se zase dusí, ty vole. Jo, najděte velký kůlový. Chlapci, najděte velký kůlový. Já si vás pěkně takhle obejdu a... Ani nevíte, nebudete vědět nic. Úplně nechápat bude to. Ale ty jsi tam hodně nepříjemně teda. Ty by si mohl sejít dolů. No pojď na tajňáska. Ty vole, ty nohy jak měl. No, ahoj. Ahoj. Těšilo mě. Ty ho znáš. I on tebe. Viď? Znám mě a já znám jeho. To je zajímavý. Tak pojď, lesňo. Hajzl. Pěkně mi, ty o kamaráde, pomoc mi, to je ono. Teď dostaneš, ty vole, ten mám Movembra. No, tak co pa nám prozradíš? Jo, tady je v TDS 6 s těma chemikáliema, co ukrad. Zdravo, lesničok, jak vše, spokojno? Da, pořádek. Čeho nás tu vůbec postavili? Ну да ладно. Пост сдал. Что-то видно важное. Пост принял, бывай. Супер. Фак супер. Прекрасно, Лесницкий. Теперь, товарищ Морозов, надо организовать испытание вируса. У вас, кажется, были подходящие деловые партнеры. Jo, tak oni otrávili Октябрьс. Бандиты свинецы считают меня контрабандистом, и если им заплатить... Избавьте от подробностей, дайте мне результат. Товарищ Лесницкий, задание ясно? Так точно, товарищ генерал! То йо. Ты убил Рейнджера! Ты предал орден! И думал, это сойдет тебе с рук! Это мы еще посмотрим! У меня есть неплохой козырь. Ты... Козы? Nakopni ho. Приступайте. А вот Красную площадь, Павел, бери на себя ты. Сам понимаешь, кроме тебя больше никому доверить не могу. Не подведу, товарищ генерал. Очень интересно. Но больше не могу. Устал. Си унавенный, но... Ten jazyk. Jaký předušený trochu. Ne. Aha, já mám něco vykonat, takže... On očin plachuj. No ty prav. Ubívat chůže. Tak, co teď? Teď si dáme deli. Drž hubu. Tudy jsem přišel. Takže teď tle. Dolů. Určitě dolů. Tam je nějaký světýlko.
Tady ještě něco je. Tady je nějaký kufříček. Metro 2034, yes. Další knížka. Tak dobroš. Půjdeme ke světýlku. Ale prdlajs, ne. Tak jsem to nastihl ke světýlku. No nic, tak tady bych to ukončil. Tento asi díl bude trošku kratší, nebo se mi to jenom zdálo. Ale jinak pokud se vám to video líbilo, tak můžete dát like, odběr a prostě každý, jakýkoliv sdílení mi taky pomůže a budu za to jedině rád. Takže já se s vámi loučím a zase u dalšího dílu, ahoj.